Ahoj přátelé, já jsem Noob Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Resident Evil 2 Remake. Jdeme na to. Tak jo, hele, jenom si zrekapitulujeme. Minule jsme to získali teda tyhle ty kleště, díky nim se teďka můžeme dostat zase dál. Máme tady to kolečko. Jo, to budeme potřebovat potom tam, jak tam sršel ten plyn. A potom ještě tady ta knížka, ta myslím, že to bude dost podstatná, ale počkejte, já mám takový pocit, že ona jde otevřít. Ne, nejde, to použijeme pak na tu sochu. Ale doufejme, že dostaneme ještě brzy to, tu brokovnici, tyhle. A na to potřebujeme tu kartu. Tak, ten důstojník se nám neozýval ve vysílačce, takže se jdeme na něj podívat. Stále naživu, ale už není úplně nějak jako schopný komunikace. Jo, podívám se na mapu, protože tady jsem někde použil ty, nebo byly dveře, které se daly otevřít těma kleštěma, už si nepamatuju, kde to bylo. Já jsem šel jako první sem. Tady tohle to. A kde byly ty dveře s těma kleštěma? To bylo úplně na začátku. Jo, tady. Tady to je. Si otevřeme tady. Jo, klíč už nebudem potřebovat. Takže já ho zahodím. Čau Jirko, nazdár, jak se máš, kamaráde? Ten tady furt dělá ty kliky, kámo. Počkej, ale my jsme vylezli tudy. Dokud já jsem se tam dostal? Už se to úplně nepamatuju, ty. Počkej. A už vím. Tady, jak jsem se to rozříz. Přišel jsi z práce, jo, kámo. Tak už se jdeš hodit do klidu do čílečku, ne? Vole, kolik toho vydrží? Normální, ty. Já tady na tom potřebuji jiný klíč, já mám. No tady jsem zabrikádoval. Tady taky. Jo, tady potřebuji ty kleště, jasně. Tak a už taky nebudem potřebovat. Je. Tak, a tady máme rozbušku, ale potřebujeme do ní ještě baterku. To nemáme. Jak tady můžete vidět další heslo do toho zámku, jednoho z těch. Je potřebujeme červený klíč, ten tak ještě nemáme. Ten flash granát. Myslím si, že je to tady všechno. Tak, otevřeme si to tu. Jsme zase tady v té hale. My jdeme teďka použít to kolečko. To až budu mít tu baterku, tak pak se proto půjdu.
Dominiko, ahoj, ahoj. Vítám tě, kamaráde. Čau, čau. Dobrý bodeček, jenom spadnu. Tady je prach. A bude dobrou kůžnice. Já ještě nemám tu kartu, kterou potřebuju na tu brokovnici. Já mám pocit, že tady se potkáme s tím likerem. What the fuck? Tohle brokovnici ještě nemáme. Ale to vůbec nevadí. Já se na toho buzeranta vezmu něco lepšího. Učím se jednu takovou speciální hračku. Se jmenuje. Rozstřílíme ho MP5, anebo se jmenuje bazuku, kámo. Jo, jde to dobře, kamaráde. Tak dobrý, já jsem se tady ptal diváků, říkali, že mám zkusit rozsekat toho likera MP5, tak já ji beru teda. Co tady saveneme? Kdyby nás náhodou rozsekal. Jinak na PlayStationa jsem tady na tuhle hru udělal platinovku. Dohrál jsem to i na to Esko, a to je, že to musíš dohrát do 3 hodin, kámo, a na hardcore ti. Ale přiznám se, že bez těch bonusových zbraní bych to asi nedal. Ty on je tady. A Vladimír si zvolil bazuku, no, trošku pozdě. Je, do prdele. Odpuštil, kámo. Likeři jsou úplně na hovno, vole, že jsou to, no, že jsou taky rychlí. Vráči zasraný, vole. To je oddíl nebo místnost speciální jednotky STARS. Máme tady baterku. Právě příslušníkem této jednotky byla právě i Claire Trata, Jill Valentine a Chris Redfield. Já mi pak ukážu na fotce. Interní zpráva. 22. září 98. Oznámení o přemístění kancelářských potřeb. Ohnizdorný tříčíselný trezor. Jo, aha. Přemístěn z kanceláře druhého patra STARS do západní kanceláře prvním patře. Kombinace je... Jo, to už jsme dělali. Já ukážu na té fotce, kde ty členi STARS jsou. Je to vlastně ta samá jednotka, za kterou jste hráli v Resident Evil 1, jestli vzpomínáte. Tu remakeovanou verzi budeme ještě natáčet. A to se můžete taky těšit. Tady potom použijeme takovou speciální flešku na otevření tady toho armoru. Ale my ji nemáme, takže zatím nic. Tamhle vzadu můžete vidět vlastně Desert Eagle. Kdy ho pak můžete použít. Měl jsem to ještě, jo, ještě tam lékárna, ale ty vole, nemám, no, mám tam jedno místo. Jak víc toho tady asi nebude.
Tam se by měla být další save roomka. Se nemýlím. Tak se mýlím. A dobrý, prošli jsme tudy, takže paráda. Takže máme i tu baterku, je to dobrý. Tak budeme se tím srát. Se tam klidně krká. Jdeme sem dle. Tak. Tohle si uložíme, tohle si uložíme. Tak, tady to nakombinujeme. Tohle a uložíme to. Tak, a vezmeme si. Já si musím tady v té truhle udělat trošku pořádek, vole. Já jsem zjistil, že teďka jedním tlačítkem se ti to samo seřadí, hej. Tak na to, že jsem tu hru dohrál už tolikrát, tak tohle jsem zjistil až teď. To je mrda, kámo. Tak to je vážně mrda. Tak. Kombinuju to. Máme C4. Ale v tuhle dobu už bych měl mít brokovnici. Já jsem někde něco musel vynechat, protože já mám získat kartu. Pro tu brokovnici. Nemyslnul jsem někde něco. Tam jsem myslnul lékárničku. Teď mám jít teda... jak je ta C4? To jsem se tam dostal kudy. Hele, Vladimír ten chtěl vidět v akci raketomet, tak já mu teda udělám radost. Jdeme tam dát tu C4. Počkej, a to bylo kde? Tak tady. Ještě jsem nebyl v nějaký místnosti, protože vím, že v tuhle dobu jsem v rukovnici měl. To získám právě tady. Já tu kartu ještě nemám. No, brzy ji získáme. Teď tím vyřeším, kámo. Toho likera jak nic. Jako já znám tu hru nazpaměť, ale už jsem ji fakt zase další dobu nehrál. Tak se mi trošku pletou ty místnosti teďka, kde jsou. Tady dáme tu rozbušku. Už jde.
Tak já se hlavně podívám teďka na to poslední. To je hlava, šíp a had. Hlava, šíp. Takhle. A kde je ten likér? Upřímně, když jsem ho tady potkal poprvé, tak jsem se málem pochcel. Když šlápneš, tak se to propadne. Tak já tam mám ten poslední ten, ale než tam půjdeme, tak si chci ještě něco prověřit, já chci tu brukovnici. Protože já jsem tam nebyl v jedných dveří. Já jsem to tam viděl na té mapě. Tady. Lehni. Tak tady potřebujeme kličku, tu nemáme. Ale tady v těch dveřích jsem nebyl. No a tady je ta karta. Já jsem to říkal, kámo, že jsem tady zapomněl jedno místo. Umělecký článek, červený kámen. Rubín, který uchvátil Edvarda, známého Černý princ, známého Černý princ. Perla, která královnu Nilu vyprahla. Diamant, který přivedl královnu na gilotinu. Existuje nespočet příběhů souvisejících s původem klenotu. Tenhle tajemný červený kámen je jednoduše nejnovější z nich. Stejně jako u ostatních klenotů je původní... to se jen o tom kameni, to nepotřebuje nic toho, to nemá nic společného k tomu lóru. Kamenu tady s tím, tak. Dáme to sem. Ne. Dobře mi. Máme šutrák. To ještě něco? Ne. Tak, ale jdeme si pro tu brokovnici. Vole! Sráč, ty vole, to jsem vám pochcel.
Solokli se taky. Já teda určitě, jo. Tak tady odneseme ten raketomet. A vezmeme si náboje do té brokovnice. Tak. A jdeme si pro tu brokárnu. A pak půjdeme už dolů. Tady musíte fakt jakoby, tu budovu znát, no, tyjo. Dobrý den. Ona zabírá jenom jeden slot, ale potom jak k tomu dáte ještě tu pažbu, tak bude pak uzabírat dva sloty. Každopádně brokovnice je brokovnice, horší to jako. Žádná. Ten tady furt vole dřepuje. Já počkám, době. Tak, zahrneme si to. Půjdeme dál. Jdeme do té tajné chodby. So it goes underground. Huh. That's it. That's our way out. Lieutenant Branna. Marvin. It's time to go. Marvin. We need to get you to a hospital right now. No, no, I... save yourself. Come on, I've got you. Go! Look, we can still make it out of here together. You just can... It's too late. I tried, Leon. But I couldn't stop it. We can't let this thing spread. It's on you now. Just go. I understand. Let you down, Marvin. No, se za náma takhle zavřelo ještě, to se ani nepamatuju. Tak další náběr do brokovnice, se vždycky hodějí. A to je taky safe room. Jo, my to potřebujeme zase to kolečko, vole, který zase nemáme, vole, abysme to zase otevřeli, ty vole, to je taky. Jak tady další ten klobouk, jo, toho Mr. X. Potřebuji něco, jo, tady to monster. Vidíme. Tak je teďka uklidím momentálně. A já se sejvat tady nebudu. Když... No, či se to zajímavé, kámo. Já právě nevím, kdy my se setkáme potom s tím Birkinem, ty vado. I když to ještě brzo vlastně na toho Birkina, mám taky pocit.
Hello? Já miluji tu atmosféru v té hře, kámo. Ty kroky, jak slyšíš, ne, víš co? Granátek, viď? Já se ho dám, když tak to, abych ho mohl použít, když co? Kdo ho má? Já jsem si jim vyzbrojil, ale nevidím ho jako tady, co? Jo, tady pak můžeš dát ten odznak a vytřískat z tohoto vylepšení. To je to zavření. Nechápu, ty vole. Zbrojice. Jo, on ho asi neháže, on ho dává v momentě, když tě jako chytne. Ten si vzpomněl. To jakoby nehážeš. Jo, kamaráde, víme, co nás čeká. Moc dobře víme, co nás čeká. Tak já jsem se šel pro lepší kalibr, protože vím, že tady se setkáme s Birkinem. Se prostě pamatuju. Tady vlastně nás čeká první boss fight. Dobrý den. To vysvětlím, nevíte se nic. Tak pojď. Přátelé, já bych ho samozřejmě porazil i normálně, jo, prostě střílíte mu jenom toho voka, ale já se s tím fakt nechcem srát, ty. Ale jestli vám to vadí, že na to používám tadyhle si zbraně, tak mi to klidně napište do chatu. Já se podívám. Tady všechno je, co bych tady mohl vybírat. Co to něco je, ne? A zrovna ten Birgin
jakoby není úplně tak těžký jako boss fight, no. Počkej, co tady bylo? Ty vole, už toho mám u sebe nějak hodně zase. Granáta potřebuju, lékárničku potřebuju. Tak tady odložíme ten rotačák, to potřebujeme teďka. Tohle taky. Tohle taky. Tohle taky, tohle taky. Já se podívám. Počkej, já se mrknu, jestli už nemám nějaký. Ty žlutý střelný prachy, to mám. A rozšířený inventář, paráda. Sejvnem si to. Tak. Slyším psi. Čas na to zahřát si naší brokovnici. Počkej. Jo, tady jsou ty troje dveře, teďka si nepamatuju, který jsou který. Kartu ještě nemáme. Need a key card. You gotta be kidding me. Get off of me! Hey! Who is that? Stay sharp. Lower it. FBI. Sorry. Thank you. For your help. Surprised you made it this far. FBI, huh? What's going on here? Sorry, that information's classified. Where are you going? Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. Hey, I'm not done talking to you. Tak tady jsme se poprvé setkali vlastně s Adou. Setkání nebylo úplně, kámo, jakože... Ale tak pomohla nám, víš co. Tak to je to zavřený, já jsem si to jenom chtěl... Prvě se to vyzkoušet. Já půjdu těch dveří nejdřív, kam šla ona. Pak půjdu sem.
A to je to otevřený, je? Máme další část mapy. Oni jsou v těch celách, jasně. No jak pak otevřete ty cely, tak oni z nich vylezou, ty sráči. Já mu nechci šprejsnout. To ještě nefunguje. Tak to jdu slednu. No některých musíš vole 20krát. Hello? Hey. I don't believe it. A real human. Hello, human. You been here long? Long enough. Are we the last ones alive? No, no, there's a few of us. Huh. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in the station. So either we play nice and help each other out. Shit, it's coming. What? What's coming? Come on, come on, don't be an asshole. Okay, you need this. Just get me the fuck out of here. Oh my god. Who is that? It's just me. So you can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me! I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Find a way out. Leon, before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Well, I guess the deal's on. Už to voko, jak mu vylítlo. Nic, my každopádně potřebujeme tu jeho kartičku. Nicméně, máme klíčku. To je taky úspěch. Tady budeme potřebovat potom to, takový ty kostičky, vole, a otevřeme pak tu celu. A on to oko vymáčklí. Nejde se podívat na něj blíž, to je na hovno. Já se tady podívám, co tady píšou. Interní zpráva, napájecí panel. Jo, to píšou o tom panelu. Tak jdeme zpátky, máme tu klíčku. To je zásadní. Hned vím, kam sní. A ještě prověříme ty druhé dveře. Než půjdeme to. Je, blbě. Tak, teď půjdu tam do těch dveří ještě.
Že my se dostaneme pak nějakým způsobem nahoru, už se přesně nepamatuju jak, ale... Jinak ta ruka, co tam políkla těma dveřma, tak to byl jeden z Tyrantů. Konkrétně to byl T-103. Zdívaný taky Mr. X. Tady bylo pejskové, tak to vezmu brukovnici. Pilová kytka, ta je na, dobrá na otravu. Kdybychom je teďka nezlikvidovali, tak až přijdeme zpátky, tak by na nás tady zautočili. Ale mám taky pocit, že tady se potkáme i s Likerem. Když si vzpomínám dobře. To jdu radši pomalu. Tady můžu použít tu kličku. A ještě se půjdeme podívat do márnice. No tak zdechni, hej. No nechápu, ty vole, nikdy sundáš jak nic, ty vole. Červená kytka. Bože. Jen si to zase. Lehni tak. Pani, mám tady pro vás taky speciální lék. Jak jsem mi zlepšil úsměv? To nejde vzít. No tady. Máme klíček. Kdo by to byl čekal, že? Velmi nečekané. Dobrý, máme klíček. Je další progres, co je tady?
Pitevní záznamy. Jméno zesnulého. Justin Hanson, muž Běloch, 39 let. Poznámky. Zaměstnancem nalezen mrtvý v posteli vězenské cely. Ruce jsou stále pevně sevřeny kvůli posmrtné stuhlosti, která by měla pomalu ustoupit. Je velmi pravděpodobné, že zemřel hned po zhasnutí světel. To nechápu. Zesnulý byl známý kleptoman. Několikrát trestaný. Neuvěřitelné. Kradl, přestože byl ve vězení, i když to bylo v souladu s jeho klinickou diagnózou. Podstatná informace pro příběh. Tak, jdeme tamhle. Takže tady je záteras. Tady budou asi pejskové. No všeho. Slyším je tady, jak se tady obrukujou, ale ještě nevidím. Kámo, tady jsem vždycky randomizoval tohle. Mami! Už je slyším. Tak pojďte. Adame, ahoj, ahoj, hned ti odpovím, vydrž. No pojďte, pojďte. No pojďte. Mám tady pro vás krmení. Podle jsem zvládl levítkou. A teď se můžu namíchat jednu brutální mlékárnu. Dobrý. Jak to jde? Pohoda, pohoda. Jo, tam jsem byl. Ah, tam je. Kurva. A ty už to dohrál, tak ty jsi dobrý. Hej, hardňák. A zaobit. Jeden. Hele. Kurva. Stavil ho. Vrnu zpátky.
A dohrál jsi to... Jak vy soutěžíte? Ne, my nesoutěžíme. On, že si to Mike jenom pořídil, víš, tak... Tak se jenom ptám, jak je daleko. A do, i za tu Claire už to dohrál, jo. A co je tady? Jo, to potřebujem. Co to byl za zvuk? Když jsem prošel, tak to udělal takový divný zvuk. Jinak já to nerašuju, my se jakoby snažíme užít trošku ty atmosféry, víš? Je, zdechni ty svině. Teď zombie jsou úplně psycho. Střelnice, bry. Tak, oznámení o likvidaci zařízení. Klíčky k hlídkovému vozu. Jo, hele, já si to tady napíšu. 7, 4, 3, 9. Jasný. Tady bude jedna z těch kostiček. Ne, tak tady je ten klíč. A já myslím, že to bude kód, ty vole, a on je to jakoby... To je jedno. Zpráva od Rekona. Nazdáre, chlapci a děvčata. Tady je váš kámoš z Rekonské zoo. Vždycky vás rád vidím. Dnes chci mluvit o... něčem, to je povídání k tomu, jakoby. Tady máte jakoby collectibles, takovou záležitost, střílet tady ty kretény a hledání těch kreténů. Tady někde byly vždycky náboje. Kde jsou? Brokovnice. Takže máme ten červený klíč. Jinak jak se máš, Adame? Jak si užíváš? Jo, tady máme další film. Tak a... To je všechno, co jsem zda získal, jen ten film, ale hlavně ten klíč, no. Máme tu klíčku, takže se můžeme vrátit. Čekej, tady... Když se dostaneme zpátky do té budovy, viď? Ale my, já potřebuji na to parkoviště ještě. Jo, tady tady. Kolik tady je? Tady. To je pažba, ale to je na tu devítku, viď? Jo, to jsem, jo, to nám místo toho klíče. Klíč už nepotřebuju.
Jdeme zpátky. Ale on už je špinavý, ne celý. To jsme ještě nebyli v tom kanále. Tak, tady máme safe roomku. Tak, tohle tady odložíme. Tohle tady odložíme. Jo, tady ten klíč jsem chtěl zahodit. To jsem se vzal. Tohle zahodíme, tohle zahodíme. Tohle. Zase vezmu. Nakombinuju to s tímhle. Asi. Už to zabírá operanec, ne? Tak a... Nakombinuju si tohle, ať máme tady pořádek v inventáři. Dobrý. Já ještě tady tu kytku vidíme. Jo, to jsem chtěl. Pojistka. To je všechno, ne, tady. Tak. Dneska se tady uložíme. Dobroš, ale já se podívám teďka... Kam my se teda vydáme, ale to už necháme asi na příště. Červený klíč máme, viď? Červený klíč. A tu klíčku, ta klíčka... To je tam nahoře a klíč je tamhle, jasný. Dobroš, tak jo, hele, přátelé, já si myslím, že pro dnešek už to stačí. Pro dnešní díl je to teda všechno. Já doufám, že se krásně bavili, pokud ano, samozřejmě budu rád za like, komentář, případně sdílení tohoto obsahu. A budu se na vás těšit zase u dalšího dílu. Mějte se krásně a nazdar.